Čus, z našeho Robloxu a... Ale ještě předtím. Letní slevy na Vendy i Maki merch. Pokud zadáš na konci objednávky Ven Maki léto, získáš 10% slevu na celý nákup. Akce trvá jenom 2 týdny, tak si to nenech ujít. A teď pokračujeme. Dneska lidi, letím tady, běžím jako Magor, jako z Naruta, boha můj. Dneska tady máme Naruto Tycoon, prostě mám tady Naruto Fighting Time, myslím, že se to přesně takhle jmenuje. Je to o tom, že prostě budeme si stavit svoje vlastní místo z Naruta, kde vlastně vidíte, že vlastně myslím si, že budeme celou tu základní vesnici vlastně stavět, nebo základní to město, chápem se. Osobně jsem docela dost zvědavý, jestli tam budou všechny aspekty toho města nebo ne, protože těžko říct, jako je to tady celkem velký prostranství, takže uvidíme, jak to dopadne. Samozřejmě tím, že tady koupíme samozřejmě nějakou podlahu a vypadá to, že teda to asi nejspíš bude takový ten tycoon, ve kterým nejspíš čím víc toho koupíme, tak tím víc budeme dostávat peněz. Ne, to si děláš legraci, kámo, ne. Vážně, tady jsme si koupili teďko restauraci s rámenem, což je nejoblíbenější jídlo, samozřejmě Naruta, jako logicky, že jo? Prostě takováhle polívka, rámen, polívka, prostě to je nejlepší, prostě co může být, jo? A vlastně vy tady budete kupovat prostě lidi, kteří to tady budou prostě jíst, polívku. A čím víc lidí tady do toho nakoupíte, jako já třeba tady teďko koupím nějakého dalšího, který bude jíst další polívku, tak čím víc jich koupíte, tak tím víc budete získávat peněz. To vypadá prostě super, to vypadá prostě super. Tohle to se mi začíná hodně líbit, to vypadá fakt dobře, takže pokud se vám bude video líbit, hoďte určitě like. Vidíte, jak prostě běžím rychle, prostě jak Naruto, tak prostě hoďte tam ten like, dokovat prostě takhle krásně běžím. A jo, jdem se do toho vrhnout lidi, jdem do toho prostě tady investovat ten čas, abychom si postavili krásně obří město z Naruta. Máme tady dalšího money workera, aby teda nám krásně taky vydělával peníze, takže máme teda krásně už teda vycinou asi nějaký 3 dolary za sekundu. Zároveň koukám, že tady dokonce bude mít i chi, což trošičku nevím, čemu mi tady bude, jestli budu mít jako nějaký jako special schopnosti, protože si budu moc jako zvolit. Těžko říct, to se uvidí asi ale za chvilku. Zároveň koukám, tady můžu kupovat nějaký věci za robuxy, což kupovat asi nebudu, protože nevím. Pokud bude mít strašně málo peněz, tak možná trošku investuju, ale uvidíme. Zatím se mi nechce investovat. No tak či tak, já to vidím asi na to, že teďko tady začneme ještě kupovat nějaký další tyhle ty workery, aby mi to samozřejmě vydělávalo co nejvíc peněz. Můžeme si všimnout, mám jich tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, takže vlastně 6 dolarů za sekundu a začíná to být celkem v pohodě. Počkej, Neutral Monsters Start to Attack? Ojojoj, takže ve prostřed máte teda nějaký monstra, teda vypadá a vypadá to, že teda asi nejspíš proti ním budeme moci potom bojovat. A nebo tady, počkej, nechceš mi říct. Počkej, já rychle běžím dopředu. Počkej, já mám polívku. Já můžu sedět a tím takhle žrát a tím získám se to peníze. Tak to je super, kam, i když to teda ta ruka, jak takhle jako dělá ten pohyb, jak to vypadá spíš trošičku jako něco, že dělá úplně něco jiného, ale to vůbec nevadí. A počkej, já dokonce můžu i měnit moje ninji. Počkej, chceš mi říct, že tohoto je něco jako Noob Army Tycoon? Takže to tak vypadá, protože budete mít svoji vlastní armádu z Naruta. No tak to vypadá dobře. Lidi, tohoto je prostě sen každého anime fanouška. Prostě lidi, napište mi do komentářů, jestli sledujete anime nebo ne. No lidi, já jsem se teďko tady viděl teda pár peněz pomocí tady toho rámenu, když jsem to tady takhle krásně mohl papat, takže jsem si trošičku viděl nějaký peníze. A můžeme teda koupit nějakého toho dalšího workera, aby jsme teda samozřejmě mohli vydělávat další ještě víc prachy. Samozřejmě, takhle mám ještě 350, tak já možná ještě tu 400, možná jako ještě vydělám v pohodě, jako a dáme to tam, díky. Tak a máme teďko tady krásně teďko ty workery, který mi teďko vydělávají prachy, takže parádička za mě. A vidím to na to, že bychom teda mohli pomalu a jistě začít stavět naše krásné městečko. Takže, co tady teda můžeme, hele, volsy dokonce tady můžu hledat, ok, k tomu ramen shopu, uvidíme, jak to dopadne, hele, ještě tohle to můžeš skoupit. Ono to teda všechno samo o sobě teda docela jako stojí strašně málo, což je fakt skvělý, že nemusíte do toho investovat nějaký úplně velký dardy momentální chvíli, takže je to dobrý. Zatím jako 40 a takhle. Dokonce druhý patro. Ojojoj, počkej, tak ty chceš mi říct, že dokonce i nahoře tady v druhém patře budu mít nějaký týpky, který mi tady budou vydělávat peníze. Nebo hele, těžko říct, jako uvidíme, že jo. Hele, tady máme. Speed coil za 10 000. Aha, tak to nic. A fence, jasně. OK, ještě mám tady něco, co můžu koupit. Za 200 můžu koupit nějaký jar, to nevím, k čemu mi bude. Ještě to vypadá dobře. Ty krásno, to se mi hodně líbí. Wow. Ještě dokonce světla bych tady mohl koupit. Wow, šmá to vypadá tak skvěle, co mi strašně líbí, ty kráso. Na 100% věřím, že Bubla, který určitě na 100% stříhá teďko to videjko, tak si tohoto video taky užívá, protože přece jenom anime, že? No a pojďme se vrhnout teda do nějaký další stavby, protože vidím to tak, že bychom tady teda koupili nějaký asi volsy kolem celého našeho města. A počkej, co je tohoto? To vypadá pěkně. OK, a watchtower ještě nějakou. Jo, takhle, jasně. City gate. Ano, už se
mě teda nemůže nikdo dostat, tak to je docela fajn, že vlastně nikdo ke mně teďka už nemůže vlézt, takže já už jsem jako v bezpečí. No, tak či tak, já tady teda koupím flor a myslím si, že tady už máme první místo, kde můžeme asi nejspíš kupovat naše válečníky, protože takhle nějak podobně to bylo i v tom Noob Army Tycoonu. Takže hele, co to je? Ne, to ještě není ono, to ještě furt dostává teda jako ta budova, ještě road, jasně, jakováhle cestička. Ninja Bird Point, ano, pozor, máme tady našeho prvního ninju, takže počkej, kde se spavne ninja? Jo, hele ninja, jak má ten nůž kunai? Hej, to vypadá dobře, prostě, on tady počká, protože on tady vždycky bude, jo, jasně, on tady vždycky počká, vy si takhle ho můžete prohlídnout, jasně, no jo. Hej, to vypadá dobře prostě, takže máme teda prvního ninju, tady koupím teda dveře, tady koupím okna, jasně, tady koupíme teda, jo, počkej, já mám peníze, jo, už mám peníze, dobrý. Takže dalšího ninju jsem si koupil, za 75 si můžu koupit teda dalšího ninju, který se mi tady bude spavnovat, dík, mám peníze, co děláš? A co tady máme, počkej, tady Ninja Bird Point za 200 robuxů, trošku nechápu proč, ale dobře, koupíme teda dalšího ninju a ještě bych teda chtěl jednoho, ať máme teda celou kompletně jednu stranu a vlastně budeme mít 4 ninji, což je docela málo, co si budem, ale myslím si, že to bude celkem fajn, takže jako budeme 4, pak tady můžu spavnout tady za 150, dobře, takže takhle to zatím teda necháme a tady máme teda za 300 potom nějaký grassland, jo, hele, počkej, tak mám 5 ninju mám, jo, tak dobrý, tak já se si myslím, že mám 4, no tak dobrý, ok, já ty ninji tam asi teďko posílat nebudu, přece jenom na ten začátek, jako oni tam jsou úplně totálně vyšperkovaný lidi a ty mají úplně kompletně jiný armády, než mám já, takže já ty týpky tam momentální chvíli teda asi jako posílat nebudu, i když vlastně proč ne, no to je vlastně úplně totálně jedno, buď mi tady budou stát, anebo budou celou dobu jenom bojovat a třeba mi právě díky tomu boji mi třeba vydělají to či, já nevím, jak se tady to či zatím jako vydělává, jo, je to možný, nikdy nevíš, takže The Badge Achievement Wall, pozor, tady můžu mít teda nějakou stěnu, abych získal, jo, abych viděl, jaký badge už jsem získal, ok, to je hustý, to vypadá pěkně. OK, takže moji ninjové teda jdou do útoku, to je super. A my si pojďme teda koupit teda nějaký další stěny, další věci, co bychom si tady mohli koupit. Fence, jasně, aha, nemám peníze. A už jsou i hned mrtví týpci, no, už zase běží znova do boje. To teda moc tam teda jako nepřežili, teda jako nevím, no. Já to vidím ještě na to, že bych teda teďko spíš si koupil asi nějaký další tyhle ty money makery, protože přece jenom potřebujeme teda víc peněz, teda už ale je to docela dost velká darda, teda za 500 jeden. To je docela dost, takže já tady budu za chviličku muset asi hodně docela čekat, pokud teda nebudu chtít kupovat nějaký jako levný věci, ale uvidíme. Koupíme tady ještě grassland. Oh, to je takhle, to je pěkný. Tady můžeme koupit ještě fence, jasně, za 500 dalších. Co se mi moc jako teďko nechce, ale tak jako asi chápete, jako že prostě nechce se mi utrácet tolik peněz tu chvíli. Takže to vidím spíš na to, že si asi sednu a budu vydělávat peníze pomocí toho, že budu jíst ramen. Jo. Prostě si vydáme nějaký prachy a pak něco zase skoupíme. OK, tak je to v pohodě, už mám teda nějaký 3 litry, takže ty 3 litry bychom právě mohli teda pomalu jistě začít investovat. Hodíme tady teda všude ten grassland, když ho teda tady po mně furt neustále chtějí, takže lepší flor či další. Focože tohoto bude tam ta obří budova, kde bydlí Hokage. Focože jo, počkej, schválně, na to jsem... Myslím si, že asi jo. To vypadá velmi dobře, počkej, to se mi začíná líbit. Počkej, takže 40, zatím 50. Jsou to teda fakt malý částky, takže to tady teda můžeme krásně jako všechno skoupit. Počkej, second floor za 200, no, tak dobře. Stairs za 300, jasně, nahoru. A co to tady bylo na začátku? Co to je tady ten týpek? Pozor, já už mám či, už se mi vytváří či, tak to je dobré. Chakra worker. Jasně, takže oni mi teda vytváří čakru. Nice. A tady si potom můžu koupit chakra skills. Počkej, co to bude? O cože, item. Počkej, co to je? Jo, pozor, já můžu takhle pomocí tohohle zase jako vydělávat vlastně tu čakru. Jo, jasně. Tak to je dobrý. 50 vždycky za to dostanu, nebo kolik? Teď jsem si toho nevšimnul. Jo, 50, tak to je cool. OK, money exchange čakra, to nechci. To neskupovat nebudu takhle. OK, za 150, jasně, dalšího týpka, který mi tady bude vytvářet čakru. Nevím, k čemu ta čakra zatím jako momentální chvíli teda je, ale myslím si, že to pomalu jistě zjistíme tady v tom obřím baráku. Second floor wall, jasně, a tady máme unlock Shimoshi. Teďko nevím, co je Shimoshi, sorry. Fakt teď momentáčko nevím. To zjistíme hned. Jo, počkej, aha, takhle. Jasně, že si můžeme vylepšovat ty naše bojovníky, ty naše ninji, takže vlastně oni budou mít prostě třeba nějakou jinou podobu, nebo budou mít nějaký jiný útoky a podobně. Takže když já tady dám unlock tohleto, tak se mi vlastně odemkne nějaká nová varianta toho ninji. Jasně, prostě něco podobného fakt, jak bylo v tom Noob Army Simulatoru, Tycoonu, kde vlastně jsme si vytvářeli zase nové jednotky a podobně. Takže to je fakt super. To se
mi fakt líbí. Nicméně ten barák zatím nechám na pospas, zatím ho nějak jako tady brát nebudu. A místo toho teda si začneme tady kupovat fence, aby to tady nějak hezky vypadalo. Ježiš, to je super, to fakt vypadá jak v tom Narutovi, kámo. To je super, vypadá fakt dobře. Fence ještě ukáž. Ježíš Maria, to je super, to se fakt líbí jak svět. Ještě další fence a fence. Říkám, mám 500, tak potřebuji vydělat 5 kg, takže rychle seber nějaký rámen a budeme na to mít peníze. Dobře, já už peníze na to mám a dobře, šup, super. Kámo, to je super, to se mi líbí. Já mám radost jak malý kluk, ty kráso, to prostě je hrozný. No ok, takhle to teda máme. Co máme tady dál? Floor za 400, aby se mi tam tady udělala teda nějaká asi nová budova, předpokládám, takže to zatím asi řešit nebudu. No, já budu vlastně zase má šetřit prachy, no má prostě, tahle ta hra je hodně o tom šetření peněz, aby se nám to tady nějak jako daleko rozšiřovalo a podobně. Možná to vidím na to, kolik stojí teda nějaký další za 105, jo? A za 175, jasně, za 200, počkej, to na to nemám, tak teď mám na to peníze. A za 225, tak já ještě vydělám peníze poslední a koupím si teda nějakýho dalšího ninju a pak si teda ty ninji ještě všechny změníme, abychom měli teda nějakého toho vylepšeného ninju. Přece jenom jsem docela dost zvědavý, jako jak bude vypadat, takže hele, ninja, počkej, to nechci. Ninja, change a dáme si Nakanina. Ok, tak počkej, dáme Nakanina, krásně, ten už je vylepšený, už má jakoby skoro tři hvězdičky. Takže to vypadá dobře. Ok, Nakanina vypadá takhle, má takovýhle jakoby v podstatě oblek a dobře, vypadá to dobře. Jako, fakt se mi to líbí, vypadá to fakt skvěle. Tak či takhle dělat, bych to možná viděl asi na to, že bychom to možná dneska ukončili. Bude to možná takový kratší díl, ale přece jenom já úplně vidím, že ta mapa, ta minihra bude na víc dílů na 100%, jako to bylo u právě Noob Army Tycoonu. Takže asi to dneska vidíme, že to dneska ukončíme. Doufám, že se vám videjko líbilo, tady jsem si fláknul do pití. A my se uvidíme příště u dalšího pokračování. Zatím mějte, čus.